Dobrý den, tak máme 13:01. Já zahajuji tímto dnešní webinář. Děkuji, že jste se přihlásili. Webinář je na téma změny v tisku průvodních listů skotu. Upozorňuji, že tento webinář je nahráván a následně ji poskytneme k dodatečnému zhlédnutí na našich webových stránkách. Ještě než začnu ty konkrétní témata, tak si nastavíme nějaká pravidla pro vznášení dotazů v průběhu webináře. Já po několika slajdech vždycky dám prostor pro vaše dotazy. K položení toho dotazu buď to použijte tu ikonku ruka, která je v nabídce těch Teamsů, anebo případně napište dotaz do chatu tohoto webináře. A poslední možnost, jak případně podat nějaký dotaz nebo připomínku, tak je využít mailovou adresu epls@cmsh.cz. Je to uvedeno tady na té stránce. Tak, jelikož se to týká průvodních listů, tak jenom si stručně zrekapitulujeme aktuální stav, který u průvodních listů skotu je. Dnes pro každé nově zaregistrované zvíře do ústřední evidence tiskneme a odesíláme chovatelům průvodní listy. Ty průvodní listy je povinnost předávat při přesunu zvířete jak na jiné hospodářství, tak případně při přesunu na jatka a asanace. A následně jatka a asanace nám zasílají ty průvodní listy k archivaci. To je stručně ten dnešní stav, který je. A my se dnes budeme právě bavit o té změně, která se připravuje. A je to změna zavedená novelou plemenářského zákona. Zde je teda ukázka, nebo je tady vytažená vlastně ta změna ve znění toho zákona, která ruší vlastně ten dnešní stav tisku a předávání průvodních listů. Kromě tohoto paragrafu jsou tam změněny i další paragrafy nebo další povinnosti, například dopravců při přebírání a předávání průvodních listů a stejně tak i změna těch povinností, která se týkají jatek nebo asanací. Tak, aktuálně ještě běží ta změna legislativy. Počítáme, no, pracujeme s plánovaným termínem spuštění této změny od 1.4., ale vnímáme to jako naši povinnost vás s touto změnou informovat takto dopředu, abyste s tím byli seznámeni, mohli se na to nějakým způsobem připravit a nebylo to v podstatě informováno až těsně před nějakým spuštěním nebo před nabytím účinnosti té legislativní změny. Takže ještě jednou, termín, zatím pracujeme s termínem 1.4.2025, kdy dojde ke změně v tisku těch průvodních listů nebo v používání průvodních listů skotu. Ten průvodní list skotu bude povinnost předávat se zvířete pouze při vývozu do zahraničí, nebude povinnost předávat při přesunu zvířete v rámci České republiky, to jest ani na jatka a asanace. To jest od 1.4. my zrušíme tisk a zasílání stávajících průvodních listů, jak po zpracování hlášení narozených tela, případně po zpracování hlášení doplnění původu skotu. A to znamená, že
poslední vlastně průvodní listy vytiskneme po zpracování toho 31.3. letošního roku. Novela označovací vyhlášky zavede přechodné období do 34., kdy ještě chovatelé nebo obchodníci budou moci ty průvodní listy vystavené do 31.3. letošního roku použít pro ten vývoz zvířat do zahraničí. Tak, jak jsem zmínil, ta novela plemenářského zákona mění i povinnosti provozovatelů jatek a asenačních podniků. Tam je to uvedeno v tom paragrafu 23a. Ruší se povinnost předvídat průvodní listy od chovatele při přemístění zvířat na jatké nebo do asanace. Ruší se povinnost odesílat pověřené osobě, to dnes nám jako ČMSH akciová společnost, průvodní listy po porážce zvířete nebo po zpracování zvířete v asanačním podniku. A pověřené osobě se odesílají jen průvodní listy v případě zvířete přemístěného na jatka z jiného členského státu Evropské unie. Tady může nastat to, že tak, jak chovatelé jsou naučení a zvyklí předávat ty průvodní listy u zvířat, které ještě budou, ke kterým ty průvodní listy budou mít vystaveny do toho 31.3., tak od toho 1.4. již netřeba nám posílat tyto průvodní listy k archivaci, ani ty staré. Pouze, jak je tady uvedeno, v případě přísunu zvířete nejatka z jiného členského státu Evropské unie nám poslat ten zahraniční průvodní list k archivaci. Tak, a máme tady první jakoby blok nebo ukončený blok a prostor pro vaše dotazy. Ručičku nevidím zvednutou žádnou a v chatu zatím taky nevidím žádný dotaz. Takže v případě, že nějaký dotaz ještě budete mít, tak můžete si jej připravit a já dovolím si teda v té prezentaci pokračovat. V rámci této prezentace bychom vás rádi seznámili i s některými funkcionalitami, které již buď to jsou na portálu farmáře v systému registr zvířat, nebo se připravují k tomu spuštění od toho 1.4. K tomu si dovolím jenom upřesnění, že aktuálně je k dispozici, nebo jsou k dispozici dvě verze registru. Na tom portálu farmáře je tam volba do přihlášení do portálu farmáře, tam máte volbu spustit nový registr zvířat, což je nové uživatelské rozhraní toho systému, do kterého se postupně převádějí jednotlivé funkcionality z toho druhého uživatelského rozhraní v té původní podobě, což se spouští to volbou spustit registr zvířat. Takže máme nový registr zvířat a řekněme, že máme starý registr zvířat. Já ty pojmy budu někde dál v těch slajdech ještě používat, i proto to zde zmiňuji. Od toho 1.4. budou na tom novém registru zvířat spuštěny nové funkcionality, které s tou změnou souvisejí. Jednak pro chovatele nebo obchodníky to bude tisk těch průvodních listů. Znamená, chovatelé si budou moci tisknout nebo si budou tisknout průvodní listy sami. Plus tam bude připraven tisk seznamu zvířat obsahující i čárový kód s číslem známky zvířete. V případě, že budou z nějakého důvodu potřebovat nebo chtít mít ten původní list, tak i chovatelé pro svoji potřebu, i když nevyvážejí zvíře, si budou moci původní list vytisknout. Detailně k tomu tisku seznamu zvířat. Tady si myslíme, že by to mohla být nějaká pomoc nebo řekněme náhrada místo těch stávajících průvodních listů.
že chovatel, který bude předávat zvířata na jatka nebo do asanace, si připraví ten seznam na portálu farmáře, označí si zvířata, která bude předávat, a jejich seznam si může vytisknout a bude tam v tom seznamu uveden ten čárový kód, který pak lze použít například pro načtení teda čísla ušní známky při pořizování nějakého dokladu nebo záznamu v systému na jatkách nebo na asanaci. Již dnes je k dispozici v tom novém registru zvířat funkcionalita pro vyhledávání záznamů zvířat. Je to v té hlavní nabídce po přihlášení do toho nového registru. V hlavní nabídce je to volba zvířata. Po kliknutí na tu volbu se načte nabídka a je tam volba vyhledání individuálně evidovaných zvířat. Po kliknutí na tuto volbu se načte stránka, která kromě jiného obsahuje i údaje pro zadání vyhledání dle různých parametrů. Pokud vás zajímá konkrétní zvíře, tak to údaje ušní známka se zapíše to číslo ušní známky. Pro potřeby jatek a asanací upozorňuji na to, že je potřeba zaškrtnout údaj vyhledávat v cizích zvířatech, protože jinak ten systém vyhledává ty zvířata pouze vlastně v seznamu zvířat, která jsou aktuálně registrována na hospodářství toho přihlášeného chovatele do portálu farmáře. U chovatelů je tam podmínka pro vyhledávání v cizích zvířatech ta, že ten uživatel musí ještě obsat nějaké kontrolní znaky pro ověření, že se nejedná o nějakého robota, který by chtěl stahovat data. Pro jatka a asanace je toto upraveno, že to není třeba, a rovnou, pokud tedy zadáte číslo ušní známky a dáte filtrovat, tak ten systém vám, pokud to číslo ušní známky je v ústřední evidenci registrováno, najde ten odpovídající záznam toho zvířete a kliknutí na ten záznam se vám načte detail toho zvířete, tak jak je registrováno v ústřední evidenci se všemi údaji, které jsou v ústřední evidenci registrovány. A ty informace dostanete i v případě, že to zvíře teda nebylo přisunuto nebo odsunuto, ani přisunuto k vám na provozovnu jatek nebo asanací. Tak, tady jenom upozornění, že ve starém registru je k dispozici, dnes se ta sestava nazývá Pohyby jatky, která je dostupná v té hlavní nabídce toho starého registru, v nabídce vyhledávání a přehledy. A je tam volba Pohyby jatky, aktuálně připravovaná úprava tak, aby tuto sestavu mohly používat i asanační podniky. Ten stávající stav, který dnes je na produkci, to umí vyhledávat pouze pro ty jatky, takže tady pak dojde při nasazení, což by mělo proběhnout do konce ledna, nebo možná už následující týden, tak by tam mělo dojít k úpravě toho názvu té volby a mělo by to být Pohyby jatka asanace. A k čemu ta sestava je? Ta sestava by vám měla umožnit vyhledat případná zvířata, pro která již někdo nahlásil do ústřední evidence odsun na jatka nebo asanace, abyste si mohli udělat nějaké porovnání, pro která zvířata vy jste ještě ten přísun od chovatele nenahlásili, nebo případně obráceně, že vy jste již nahlásili, ale chovatel ještě nenahlásil pro řešení některých překlepů v čísle ušní známky a tak podobně. Takže zadáte si podmínku pro vyhledání, klikne se na vyhledat a systém načte
tedy ten přehled dotyčných zvířat. Kliknutím na ten záznam opět dojde k načtení detailů toho zvířete. Tak, máme tady opět prostor pro dotazy, takže já teďka vidím jednu zvednutou ručičku, takže uvolním mikrofon. Tak. Zkuste tedy položit ten dotaz, jestli se slyšíme. Zkuste jiný ještě jednou, jestli ten dotaz bude položit. Já jsem to znova zkusil přepnout. Dobrá, případně napište prosím do chatu. Já budu v prezentaci pokračovat. Další změnou, která se připravuje, tak je spuštění odesílání avíz k nespárovaným hlášením i pro jatka a sanace. Aktuální stav je takový, že systém ústřední evidence posílá e-mailem upozornění na spárovaná hlášení jen k přesunu na hospodářství a ve čtvrtletních chybnících chovatele upozorňujeme na případná nespárovaná hlášení k přísunům na jatka, to jest máme hlášen do ústřední evidence kód 66 a nemáme tu 60, nebo je hlášen přísun do asanace kódem 55 a není hlášena 50. V tom případě odesíláme tedy těm chovatelům upozornění, že to jejich párové hlášení není evidováno u těch zvířat. To, co je připraveno, mělo by být nasazeno někdy teďka v průběhu ledna, je to, že systém bude odesílat mailem upozornění i provozovnám jatek a sanací na nepárová hlášení. Pokud tedy bude evidováno od chovatele to hlášení s kódem 60 nebo 50, pak na mailovou adresu registrovanou v ústřední evidenci těch jatek nebo asanačního podniku dorazí mail obsahující ten přehled zvířat, u kterých to párové hlášení ještě není evidováno. Pro jednotlivé druhy zvířat je to odesíláno různě. Myslím si, že pro skot je to pondělí, středa a pro ovce a kozy je to úterý a čtvrtek. A to případně ještě upřesníme, až tuto funkcionalitu budeme spouštět do produkce. Tak, k tomu vás možná bude zajímat to, jakým způsobem systém, nebo odkud ten systém vezme tu mailovou adresu, na kterou se ten mail s tím přehledem nespárovaných událostí posílá. Takže toto systém bere z nastavení ve správě kontaktů na detailu subjektů v tom novém registru zvířat. Takže tam volba správa kontaktů. Po rozkliknutí té volby systém načte celou stránku obsahující všechny informace o registrovaném subjektu a kontaktech a v té spodní části té stránky je volba nebo tabulka nastavení kontaktů pro provozovny a druhy zvířat, kde pro jednotlivou provozovnu a druh zvířat, který je na té provozovně registrován, lze nastavit mailovou adresu
a formát, v jakém se má odesílat ten výstup z té ústřední evidence. A je tady i volba pro zapnutí nebo vypnutí odesílání těch mailů s těmi přehledy těch příznakových zvířat nebo s těmi nespárovanými událostmi. A to se upraví kliknutím na tu volbu upravit kontakty, poté se to otevře v tom režimu pro úpravu a tam si můžete tedy zaškrtnout. Pokud je to zaškrtnuto, tak systém odesílá ty maily, pokud si to odškrtnete, tak to neodesílá. Lze do toho řádku e-mail vepsat i více případných e-mailových adres na uživatele nebo lidi, které by měli ty příznaková zvířata nějakým způsobem vyřídit. Tak, opět tedy máme chvilku pro nějaké dotazy z vaší strany. Stále žádné. Tak, ano. Tak. Paní Doušová, povolím tedy mikrofon. Mělo by to být povoleno. Zkuste tedy ten dotaz položit, jestli vás uslyšíme. Slyšíme se, dobrý den. Ano, slyšíme. Dobrý den. Doušová, já mám na vás dotaz. Jestli tomu správně rozumím, takhle, když máme v provozním řádu na jatkách napsáno, že každý kus, který přijde na jatka, má mít průvodní list skotů a máme porážky ve mzdě, takže já si můžu teda od 1. dubna vytisknout karty jakoby z našeho hospodářství, ale v případě, že přijde porážka ve mzdě, takže už není povinen, nebo my nemůžeme vymáhat teda tu kartu, když je to podmínka pro přístup nebo příjem. Co to je porážka ve mzdě? To neznám. To jsou porážky, které jsou cizí. Jako služba, že když někomu porážíme, tak je to ve mzdě. Jo? Takže, ale je to v provozním řádu, že vlastně... Rozumím tomu tak, že vy provozujete jatka a současně máte i vlastní hospodářství s chovem skotu, ano? Ano. Tak. A je v pravidlech v provozním řádu napsáno, že každý kus, který přijde na jatka, musí mít průvodní list skotu a informaci o potravinovém řetězci. A v případě, že se zruší karty, tak jestli můžeme pokračovat v tom našem zajetém systému a ty lidi si kdo u nás budou chtít porazit, můžou vytisknout nebo budou muset tu kartu vytisknout si sami. No, z pohledu té novely a z pohledu té legislativy, tak ty chovatelé nebudou mít povinnost vám ten průvodní list dát. Dobře. Jo? To znamená, vy to po nich nebudete moc nějakým způsobem vymáhat. Samozřejmě záleží na nějakém, řekněme, obchodním vztahu a tak podobně, jaký podmínky si prostě nastavíte. Provozní řád nejspíš teďka máte nastaven na základě stávající legislativy, kde to je vysloveně uvedeno, že chovatelé mají povinnost ten průvodní list předat, vy máte povinnost ho převzít a poslat nám k archivaci. Tohle to vlastně tou změnou té legislativy od toho 1.4. padá. Jo? A co se týče toho nového registru na portálu farmáře, tak tam je vlastně, že já můžu teda vyhledat cizí zvíře. Ano. A je u něj, u toho cizího zvířete, je možno si vytisknout kartu, nebo je to pouze jenom u vlastních zvířat? Ne, ten průvodní list bude možné tisknout pouze jakoby u těch vlastních zvířat. Když si vyhledáte cizí zvíře, tak uvidíte jeho detail, ale nebudete mít možnost si ten průvodní list vytisknout. Dobře, takže pro mě to znamená, že když teda přijímám zvíře na jatky, tak
můžu maximálně ráno před porážkou zkontrolovat v novém registru, jenom jakoby ověřit majitele a číslo známky. Ano, řekněme V tak. podstatě nic jiného jakoby nemůžu už. Tak může, jako pokud to bude chovatel, který má přístup na portál farmáře, může vám jakoby poskytnout ten připravený seznam, tak jak jsem ho ukazoval, který můžete nějakým způsobem použít, jestli používáte nějaké čtečky čárových kódů pro načítání těch zvířat dneska z těch průvodních listů, tak tam to bude možné taky nastřelit nějakému vyhledání. Dobře, děkuju. Prosím. Jestli k tomu jenom můžu, tam ještě padla informace, že chovatel dodává k rukám vám ještě i informaci o potravinovém řetězci. Pokud vím, tak tohle je podle veterinárního zákona a tato povinnost nepadá. Pokud by vám to stačilo jako dostatečné, samozřejmě nesmí udělat chybu v tom čísle zvířete, tak tenhle dokument by vám dál poskytovat chovatelé měli. Tak, pan Kolář zvedl ručičku, takže já povolím mikrofon, poprosím o dotaz. Slyšíme se? Pane Koláři, nejspíš tím, že se vám povolil mikrofon, tak ale ještě na vaší straně si ho jakoby zapněte u vás, aby jsme vás slyšeli. Nejspíš tak to bude. Protože z mé strany je ten mikrofon teďka povolen, ale vy si ho musíte ještě zapnout. Tak, už vás slyšíme? Slyšíme se? Ano. Já bych se chtěla... Ano. Jo, slyšíme se. Já bych se chtěla zeptat, pro nás jako provozovatele, to znamená, že máme nějakým způsobem změnit nastavení provozního řádu ve chvíli, kdy to tam vlastně v tom provozním řádu máme o těch kartách? Tak nejspíš ano, pokud prostě tam máte dnes uvedeno, že jako se přebírá nebo předává ten průvodní list a ta povinnost z pohledu té legislativy padá, tak nejspíš to znamená upravit ten provozní řád. Ale to je asi jakoby vaše vnitřní věc, ten provozní řád, že jo? No, provozní řád jsme měli nařízený a schválený veterinářem, jo, proto se ptám. Aha, jo. Jo, my vlastně každou změnu v provozním řádu musíme konzultovat s veterinářem a musíme nějakým způsobem úpravy a všechny tyhle ty věci řešit vlastně s nima, jo. Rozumím. My na to téma těch průvodních listů budeme mít samozřejmě i jakoby konzultace nebo webinář i se státní veterinární správou, takže já děkuji za ten dotaz a tohle to určitě tam budeme řešit a nejspíš ze strany státní veterinární správy k tomu bude vystavená nějaká všeobecná informace pro vás jako pro provozovatele těch jatek, jak s tím provozním řádem naložit, aby to bylo v souladu i s požadavky státní veterinární správy. Dobře, děkuji. Prosím. Tak. Protože žádný další dotaz nemáme. Tak v tom případě vlastně já jsem u konce se svým obsahem toho webináře.
A nezbývá mi, když vám poděkovat, že jste se toho webináře zúčastnili. Pořád zůstává, že pokud vás ještě nějaké dotazy napadnou, tak je můžete napsat na tu mailovou adresu epls@cmsechr.cz. Jinak doporučuji se případně zaregistrovat na odběr novinek na našich webových stránkách na www.cmsechr.cz, kde průběžně nějaké další informace budeme na toto téma zveřejňovat. A je možné, jakmile se budeme blížit k tomu termínu spuštění, že ještě nějaký webinář k tomu budeme organizovat, abychom některé věci, pokud bude potřeba, je upřesnili. Tak ještě jednou děkuji a přeji hezký zbytek dne a někdy naslyšenou, na viděnou.